Tak jo, tak já vás tu všechny vítám na dalším panelu našich dnů antikapitalismu, který bude tentokrát věnovaný protestům proti důchodové reformě ve Francii. A máme tu dva řečníky z Francie, jednak je to Edgar Provoz, což je student Francie a člen nové antikapitalistické strany NPA, který ale zdůrazňuje, že tady teď mluví jenom sám za sebe, protože NPA teď prožívá interně složitý období. A potom Lisa Mercier, což je aktivistka spojená s autonomními hnutími. Bonjour à tous. Merci de nous avoir invités à Soxhol. For the English speaker, you can scan our texts, you can read it, because we will talk in French and there is a translation in Czech. So for the only English speaker, you can scan it. Donc, dans ce que nous propose Monsieur Macron avec et son gouvernement avec cette réforme des retraites, il n'est finalement rien de nouveau, parce que notre retraite en France, notre système de retraite est attaqué depuis la fin des années 80. Et donc ce qu'on va vous proposer aujourd'hui, c'est de parler du mouvement social, de parler de l'actualité, mais ce qu'il faut comprendre, c'est qu'il faut intégrer cette réforme à une aggravation profonde des conditions des travailleurs et des travailleuses, donc qui s'intensifie depuis maintenant 30 ans et qui s'accompagne d'une dérive très autoritaire de nos démocraties libérales. Takže teď tahle ta naše přednáška nebude věnovaná horkým aktualitám, jenom bude zasazovat současnou reformu do kontextu. Ten kontext je takový, že důchodový systém je ve Francii už dobrých 30 let pod útokem. Pracující jsou vystavení rostoucí agresi, která se v poslední době zintenzivňuje a začíná přerůstat ve vyloženě autoritářský obrat. Donc la réforme des retraites proposée aujourd'hui donc, a pour objectif finalement de continuer le processus de privatisation de notre société, donc un processus qui n'a évidemment rien de nouveau, qui remonte au début de l'éclosion de notre cher système capitaliste, avec le mouvement d'enclosure au XVIe et XVIIe siècle. L'action du gouvernement français aujourd'hui veut ouvrir donc la voie à la capitalisation de la manne financière que représentent nos retraites en France. Takže důchodová reforma je součástí politiky privatizace celé společnosti, která není ničím novým. V zásadě začala už v době, kdy se začal na západě rodit kapitalismus, to znamená někdy už vlastně v 16. a 17. století a začalo to už vlastně fenoménem ohrazování polí a pastvin a konkrétně důchodová reforma má za cíl zpřístupnit důchodový systém investorům a finančnímu kapitálu. Cette réforme est justifiée donc par un mythe que notre gouvernement nous a beaucoup fait miroiter, donc qui est un profond déficit de notre caisse des retraites. En réalité, cet argument est largement contredit donc par le Conseil d'orientation des retraites, un organisme public qui est chargé de décrire les perspectives à moyen et long terme de cette fameuse caisse. Et le dernier rapport annonçait simplement un déficit de 12 à 20 milliards d'euros. On indiquait le prix en couronne. Tchèque, le chiffre en cours en tchèque, et cela seulement en 2032. Et en réalité, ce déficit se résorberait naturellement sans réforme majeure. Takže důchodová reforma bývá zdůvodňována mýtem hlubokého deficitu důchodové kasy, jenomže tohle tvrzení o hrozícím deficitu není podložený fakty. Jedna studie poradní důchodové komise vypočítala, že do roku 2032 je tu perspektiva asi 12 miliardového deficitu, který by se ale měl vzhledem k demografickým trendům sám od sebe snižovat. La réforme, le point principal, est de passer donc d'une retraite à 62 ans à 64 ans. C'est la solution donc pour ce faux déficit.
On sait aujourd'hui qu'il y a de très nombreuses autres solutions, comme la taxation des profits des entreprises, l'augmentation des salaires, la taxation des machines de production, j'en passe, des très nombreuses. Takže řešením, se kterým se teď ve Francii přichází, je zvýšení věku odchodu do důchodu z 62 let na 64. Prezentuje se to jako řešení jediné, což není pravda, těch možných řešení je mnohem víc, od zdanění zisků firem až po zdanění strojů. Cette réforme nous permet de parler de travail et surtout de la forte dégradation de l'exercice de ce travail en entreprise, donc n'en déplaise aux divers propriétaires, donc les travailleurs ne sont pas équipés d'exosquelettes. Il y a un mépris total de la bourgeoisie aujourd'hui et surtout une méconnaissance des conditions de travail réelles. Il y a une intensification des quintances dictées par les diverses nouvelles technologies et la mécanisation de la production, une surveillance intensive qui met beaucoup de pression sur les travailleurs et les travailleuses. Il y a évidemment de nouvelles conceptions du management, comme le lean management, qui là aussi dégrade fortement les conditions de travail. Et cette réforme accélère cette détérioration en limitant grandement les critères de pénibilité du travail. Il y a même une négation du terme pénibilité par le gouvernement, qui souhaite parler de dureté au travail, même plus du travail. Takže francouzská vláda taky zdůvodňuje penzijní reformu údajným poklesem těžkosti práce v posledních desetiletích, což svědčí jedině o tom, že vládnoucí třídy ve Francii o pracovních podmínkách nic moc nevědí, tak ve skutečnosti je tu řada trendů, který působí soustavné zhoršování pracovních podmínek, třeba zrychlování pracovních kadencí, který je daný novými technologiemi, mechanizací některých postupů a taky intenzivnějším dohledem nad zaměstnanci a o tomhletom vláda nechce slyšet a naopak se snaží i samotný pojem těžkosti pracovních podmínek negovat. La loi donc qui va bientôt entrer en vigueur prévoit un accompagnement médical avec des évidemment de gros guillemets. Donc avec seulement une seule consultation à 61 ans pour prévenir, là aussi entre parenthèses, des pénibilités du travail. Donc l'objectif ici est très clair, donc de déplacer la responsabilité des dégâts causés par le travail sur les travailleurs et les travailleuses. La retraite ici sera donc donnée, mais avec l'impossibilité donc d'en profiter parce que les travailleurs et travailleuses iront en retraite cassés. Et pour couronner tout cela, donc si vous voulez partir en retraite parce que vous êtes dans l'incapacité de travailler, donc on appelle ça une retraite anticipée, c'est déjà compliqué. Avec cette nouvelle retraite, ça deviendra un véritable chemin de croix. Takže zákon o důchodové reformě řeší nemoci z povolání zkrátka tak, že předpoklad, že zavádí v 61 letech lékařskou konzultaci, která by měla umožnit zaměstnancům předejít trvalé zdravotní újmě z důvodu výkonu povolání, takže jenom jednu konzultaci. V podstatě to znamená, že přenáší zodpovědnost za újmy z výkonu povolání ze státu a ze zaměstnavatele na samotného zaměstnance a taky ve svých důsledcích sice lidem dá důchod, ale nebudou mít možnost si ho užít, protože odejdou do důchodu už zlomení a pokud by náhodou chtěli odejít do důchodu dřív, tak budou natrvalo penalizovaní sníženou penzí. Cette réforme met en exergue le choix de société de nos classes dominantes. Il faut produire plus, accentuer les profits, qu'importe les coûts sociaux et écologiques. Car oui, le fait de prolonger l'âge de départ à la retraite, c'est aussi l'accentuation de la production qui est visée, alors qu'on file tout droit vers un désastre environnemental où la nécessité de changer notre système économique est primordiale.
Et c'est surtout une décision mortelle. En effet, le travail tue. C'est environ 1200 travailleurs qui meurent à cause du travail en France. Et ce chiffre est largement sous-estimé, car de nombreuses catégories professionnelles passent sous les radars de cette évaluation de la mortalité par le travail. Et évidemment, il y a de nombreuses justifications de mortalité au travail qui sont évitées pour que ce ne soit pas l'entreprise qui paye. On remet la responsabilité, encore une fois, sur l'individu. Tak, penzijní reforma se nese ve znamení ideologie vládnoucí tříd, to znamená za každou cenu zvyšovat produkci a profit bez ohledu na lidské ekonomické škody. Což lidské škody jsou celkem vysoké, protože říká se, že práce zabíjí ve Francii. Každý rok 1200 lidí umírá v důsledku výkonu povolání a říká se 1200, ale je to ve skutečnosti podstatně víc, protože jednak některé kategorie, jako třeba osoby samostatně výdělečné činné nebo osoby pracující v zemědělství, nejsou do té statistiky zahrnuté. A některá úmrtí v rámci výkonu povolání nejsou uznána, co by v rámci výkonu povolání, aby firma nenesla zodpovědnost a nemusela platit, a ty se tedy do té statistiky nedostanou. No a aby a k odstranění tohoto stavu je jenom jediné řešení změna ekonomického systému. Et donc ce chiffre va augmenter. Parce qu'il y a deux populations qui sont à risque, les plus à risque par la mortalité au travail, ce sont les jeunes et les plus vieux. Évidemment, quand des travailleurs plus âgés, ce que prévoit la réforme en tout cas, va entraîner. Cette mortalité augmentera fortement et plus généralement, l'espérance de vie est différente selon notre situation socio-économique. Un cadre dépasse, l'espérance de vie d'un cadre donc, dépasse en moyenne 6,4 ans sur les ouvriers. Et donc la minorité qui possède donc une retraite confortable aura bien plus de temps pour en profiter. À 62 ans, 25% des 10% les plus pauvres sont déjà morts. C'est 5% pour les plus riches. À 64 ans, ce chiffre donc des 10% les plus pauvres, ça va s'élever à 30% de mortalité. Donc en réalité, ces chiffres. Donc on parle de vies humaines, des dizaines de milliers de vies humaines qui auront été cassées par le travail ou qui ne pourront même pas profiter de leur salaire. J'ai envie de reprendre ce triste slogan malheureusement juste, « Elles ont perdu leur vie pour la gagner ». Tak počet lidí, kteří v rámci vykonávání povolení zemřou, se bude zvyšovat, protože úmrtí v práci se týká především dvou skupin, těch nejstarších a těch nejmladších, takže už tím, že lidi budou odcházet do důchodu později, se bude zvyšovat počet těch, kteří budou v práci umírat a bude se to týkat zejména těch chudších, protože když si vezmeme 10% nejchudších zaměstnanců ve Francii, tak asi tak nepamatuju si teď to číslo, ale snad čtvrtina je v 62 letech už mrtvá. Když se zvýší odchod věku do důchodu na 64 let, tak v 64 už 30% těch nejchudších bude mrtvá. Takže jediní, kteří si důchod skutečně užijou, to budou nejlépe placené bílé límečky a nemanuální profese, kteří budou odcházet ve 64 letech do důchodu ještě v relativně dobrém zdravotním stavu a ještě si ho nějakým způsobem užijí, což se ale nebude týkat těch ostatních. Cette réforme est aussi un miroir grossissant de notre système patriarcal et raciste. Les femmes sont d'ores et déjà profondément défavorisées sur les pensions de retraite perçues. En moyenne, les femmes touchent 28% de moins que les hommes, et cela en prenant en compte les différentes pensions de réversion censées rééquilibrer les inégalités genrées. La réforme propose de favoriser les carrières longues à temps plein.
Les femmes représentent la population qui est la plus touchée par des carrières hachées et à temps partiel. Il y a une assignation des femmes à des métiers féminisés, dont l'aide à domicile est un exemple flagrant. Nous pouvons ajouter à cela le travail domestique. Ce second service est encore extrêmement majoritaire et exécuté par les femmes. En France, suite à l'arrivée d'un enfant, une femme sur deux réduit ou arrête son activité professionnelle. Pour les hommes, c'est un individu sur neuf. Tak, kromě toho důchodová reforma ještě prohloubí sexistické, rasistické rysy systému, protože postihne především ženy, které už teď v průměru dostávají o 28% nižší důchod než muži, a to i když se zohlední nějaký kompenzační procentní výměry, který za účelem zmírnění téhle diskrepance dostanou, protože že ten důchodová reforma bude silně zvýhodňovat ty, kteří pracovali dlouho, mnoha léta na plný úvazek, no a ženy nadprůměrně často mají za sebou při odchodu do důchodu přerušovanou kariéru a případně kariéru, kterou částečně strávili prací na částečný úvazek. Hodně se to týká zaměstnání v rámci výpomoci v domácnosti, což lidi, kteří tenhle ten typ zaměstnání vykonává, jsou extrémně často ženy, stejně tak se jich v mnohem větší míře týká domácí práce. Jen pro srovnání, když se narodí v nějaké domácnosti dítě, tak asi jeden muž z devíti si sníží pracovní úvazek nebo zredukuje objem placené práce, kterou vykonává, zatímco u žen je to každá druhá. Les personnes immigrées, racisées et sans papiers sont aussi les grandes délaissées de cette réforme. La situation actuelle est catastrophique. Des pensions de misère, souvent seulement un minimum vieillesse avec 961 euros par mois, qui est en dessous du seuil de pauvreté en France, qui est de 1102 euros. L'accession à un taux plein est difficile à cause du temps de travail haché que ces travailleurs et travailleuses subissent. Il y a pour cela trois raisons. Une arrivée tardive en France, une population ciblée du chômage, et notamment une forte discrimination à l'embauche et de nombreuses périodes de travail sans titre de séjour. La réforme va alors annuler toute chance de retraite à taux plein et augmenter le temps de travail nécessaire pour y accéder. Les travailleurs et travailleuses immigrés occupent aussi des emplois pénibles, comme le ménage ou la manutention, et ce travail pénible blesse les humains qui les subissent, les obligeant à partir en retraite avant le temps de cotisation nécessaire. Nous pouvons aussi mentionner la forte charge administrative que cette situation implique. Il est donc bien évident que ces inégalités s'articulent et se confondent entre elles. Dans une perspective intersectionnelle, les travailleurs sans papiers et racisés doivent faire face à une discrimination intense. Tak reforma taky postihne cizince, zvlášť ty, kteří pobývají ve Francii nelegálně, ze tří důvodů. Jednak dost často přišli do Francie pozdě, takže začali později přispívat do penzijního systému. Jednak taky často mají práce na částečný úvazek a jednak čelí diskriminacím na trhu práce, takže jsou nezaměstnanosti vystavováni častěji. No a protože nadprůměrně často vykonávají zaměstnání krajně obtížná, která se na jejich zdraví podepíšou, tak pracovat až do 64 je pro ně zpravidla nemožné, takže je nejčastěji čeká minimální starobní důchod, který je něco přes 900 euro, zatímco práh chudoby je ve Francii stanovený na 1100 euro. Et plus globalement, cette réforme est à la suite de plein d'autres comme la loi travail en 2016. Mais il veut aussi en avoir d'autres après, comme l'intégration de critères d'activité pour accéder au RSA. En réalité, le gouvernement suit une ligne très claire donc de privatisation de l'ensemble de nos vies, l'accaparement des richesses par une minorité de propriétaires. Et donc on va parler de néolibéralisme, cette nouvelle évolution du capital. Et il nous entraîne dans un monde de concurrence totale.
Et cette destruction donc, n'a lieu et ne peut avoir lieu que grâce à une intense répression. Donc on va voir ça juste après, donc répression au niveau institutionnel, mais aussi au niveau de notre bien-aimé police. Tak není to ve Francii první reforma takového typu, už před ní byly další a připravují se další, například podmínění základního příjmu nějakou formou pracovní činnosti. Je to součást širšího neoliberálního projektu zavedení nastolení společnosti, kde je všechno podmíněno konkurencí všech se všemi a důležitou součástí zavádění téhle společnosti je policejní represe, o které si za chvíli taky něco řekneme. France, pays de la liberté et des droits de l'homme, la réforme des retraites est un magnifique exemple qui nous casse de cette illusion. Le cheminement institutionnel du projet de loi a empêché toute prise en compte de l'avis de la population. Donc, je le rappelle, au pic de la réforme, il y avait 3,5 millions de personnes dans les rues. Deux tiers de la population française refusaient cette réforme et ce chiffre montait à 80%. Donc, des actifs français refusaient cette réforme. L'opposition était donc très claire. Tak o Francii se mluví jako o zemi demokracie a lidských práv, ale to, jakým způsobem byla tahle penzijní reforma přijata, může ten mýtus celkem rozptýlit. Francouzský politický systém umožnil přijetí reformy, aniž by bylo mínění obyvatelstva vzato v potaz. Podle průzkumu 2/3 Francouzů byly proti penzijní reformě a když se vezme jenom aktivní obyvatelstvo, to znamená, když se vyloučí ti, kteří jsou už teď v důchodu, tak počet odpůrců stoupá na 80%. Cela n'a absolument rien changé. Le gouvernement est passé en force et a utilisé donc de manière tout à fait légale tous les articles de notre Constitution pouvant forcer cette loi. Donc je vais en citer deux, les plus connus. L'article 47.1 qui accélère les débats à l'Assemblée nationale et qui empêche un réel débat autour des différents textes. Et le fameux 49.3 de la Constitution. Les députés ne vont plus voter pour une loi, mais pour la confiance envers le gouvernement. Et en différé, cela entraîne les députés à se prononcer sur la conservation de leur mandat ou la remise en jeu de celui-ci. Tak přitom vládě stačilo opřít se o ústavu, kde celá řada článků právě takový postup umožňuje. Je tam článek, který umožňuje zrychlenou proceduru při projednávání jakýhokoliv zákona a potom další, který umožňuje vládě parlament v podstatě obejít tím, že prohlásí zákon za přijatý, pokud poslanci do 48 hodin nevysloví vládě nedůvěru, což ale v praxi znamená, kromě pádu vládu, rozpuštění sněmovny a tím pádem poslancům skončí mandát. Ce passage en force institutionnel est lié à une forte répression dans la rue du mouvement social où la population a été abusivement donc interpellée, arrêtée, tabassée, gazée, borniée, humiliée. La liste d'adjectifs est très très longue. Et il y a une augmentation de la violence en France. J'ai de très beaux exemples. Twitter en regorge. Voici le maintien de l'ordre à la française. Une action évidemment utile de la police et respectueuse des protestataires. Donc... Tenhle ten přístup byl doprovázený i policejní represí a myslím, že protože už jste to viděli na obrazovce, tak to ani nemusím překládat. Mais ça, ce n'est pas nouveau à la réforme des retraites. Ce processus, là aussi, vient avec le tournant libéral. Je vais citer un économiste français,
Monsieur Frédéric Lordon. J'ai noté sa citation sur le diaporama en anglais. La fascisation de la société est le complément naturel de sa firmisation. C'est-à-dire que, évidemment, la privatisation des différents espaces de vie sont liés à un renforcement autoritaire de l'État, où la police, on le voit avec la réforme des retraites, mais on peut aussi le voir avec tous les grands mouvements sociaux réprimés en France depuis les années 90-2000, où la police se militarise. L'exemple du LBD ou encore de la tactique de la NAS illustre ce propos. Tak tohle policejní násilí, ke kterému docházelo během protestů proti důchodové reformě, není nic až tak nového. Vlastně se policejní násilí bylo na vzestupu spolu s liberalizací z francouzské společnosti. Je to jeden ekonom, jmenuje se Frédéric Lordon, prohlásil, že fašizace francouzské společnosti jde ruku v ruce s její firmizací čím dál tím víc tedy policie sahá k takovým praktikám, jako je používání kaučukových střel, zakotlování, to znamená obklíčení demonstrantům tak aby neměli žádný způsob úniku a potom jejich zbytí, no a tak dále. Cette violence physique est complétée aussi par une criminalisation des mouvements sociaux. Donc le gouvernement et la presse bourgeoise vont utiliser des termes aux définitions très floues, malléables et qui ne désignent en réalité rien de réel. Donc on connaît les dangereux éco-terroristes, les fameuses milices d'extrême gauche ou encore l'envahissante dictature intellectuelle dite par notre cher raciste et enquête pour viol donc sur notre cher ministre de l'Intérieur, monsieur Darmanin. Tak a s tímhletím fyzickým policejním násilím jde ruku v ruce i kriminalizace sociálních protestů, ke kterým sahá retoricky nejenom vláda, ale i buržoázní tisk. Operuje s takovými pojmy jako ekoterorismus, krajně levicové milice, případně i intelektuální diktatura, což je pojem, ke kterým mu často sahá francouzský ministr vnitra Gérald Darmanin, jinak vyšetřovaný za znásilnění. Et donc cette stratégie donc, d'utilisation d'une nouvelle novlangue empêche de fait la considération de la population protestataire et des revendications de celle-ci. Tak tohle všechno, včetně toho newspeaku, ke kterému politici a novináři sahají, umožňuje úspěšně dosáhnout stavu, kdy názor většiny populace je ignorován. La mobilisation est alors une preuve de réaction face à l'inefficacité des institutions du capital. Par institutions du capital, nous entendons à la fois l'État et les partis sociaux-démocrates. Les partis sociaux-démocrates ont été associés à tort à des avancées sociales en France, à la fin du XIXe siècle et du début du XXe siècle. En effet, ces avancées sociales, nous les devons à la mobilisation du peuple. La social-démocratie n'a fait que s'approprier les avancées des mouvements sociaux. Or, les militants sociaux-démocrates ne servent qu'à satisfaire des intérêts bourgeois. Ils empêchent un basculement révolutionnaire des protestations. No a velká mobilizace proti penzijní reformě, stejně jako jiným finančním reformám předtím, je vlastně reakcí proti neefektivitě kapitalistických institucí, ke kterým patří i sociálně demokratické strany, které jsou toho systému součástí a jejich hlavním účelem je taky chránit buržoázii. Sice historicky byly spojované se sociálními výdobytky během 20. století, ale to nebyla jejich zásluha, to byla zásluha širokých lidových mobilizací a protestů a sociálně demokratické strany se na tom v podstatě jenom svezly a sklidily politické ovoce. Une mobilisation autonome, radicale ou même syndicale semble être la réponse juste face à la réforme des retraites. Dans les yeux d'une partie des activistes, qu'ils soient anarchistes, communistes révolutionnaires ou autonomes, la social-démocratie n'a pas sa place dans les mobilisations pouvant se transformer en revendications vers un changement profond du système de production.
Leurs appels à la mobilisation dans la rue ne font que légitimer... Les appels des sociodémocrates à la mobilisation dans la rue ne font que légitimer leurs actes parlementaires. En effet, ils ont tout essayé. Obstruction parlementaire, motion de censure, indignation durant les sessions parlementaires. Leurs actions infructueuses montrent l'inefficacité de la pensée réformiste. Mais le pire n'est pas là. Le député de la France insoumise, Louis Boyard, a dit le 20 mars, je cite, « La solution de sortie de la crise, c'est un retour aux urnes, par référendum ou par dissolution. Cela nous témoigne d'un manque cinglant de radicalité et d'une confiance dans les instruments étatiques et libéraux. Par là, la social-démocratie dépossède la rue de son droit de décision et empêche toute création d'opportunités révolutionnaires. » Tak spousta radikálních aktivistů vidí jako jediné řešení protest, který by se nes v radikálním, autonomním nebo třeba i syndikalistickém duchu a kde by neměla svoje místo sociální demokracie, protože volání sociálních demokratů po demonstracích vidí jenom jako způsob, jak legitimovat jejich parlamentní činnost, která ale prostě nevedla k cíli sociální demokraté, což v podstatě nepoddajná Francie, NUPES a tak dále. Ale vyzkoušela ve francouzském parlamentu všechno, pohoršené projevy, hlasování o nedůvěře vládě, případně pokusy o obstrukci, ale nic z toho nezafungovalo, penzijní reforma v parlamentu prošla a tady reakce sociálních demokratů, tedy včetně NUPES, je symptomatická. Jeden z jejich poslanců požádal, aby se o reformě hlasovalo v referendu, čili nedokážou opustit svoji fixaci na volby a hlasování, no a tím v podstatě protestní hnutí umrtvujou a omezují jeho účinnost. Or, pourquoi vouloir se tourner vers des instruments de l'État alors que celui-ci ne cesse de perdre légitimité et n'est que bureaucratie bourgeoise? L'État est pour nous l'instrument des intérêts du capital et participe à la défense des grands monopoles privés et publics. Subventionnant à tour de bras le secteur privé et favorisant la classe bourgeoise, l'État ne cesse de détruire le service public et favorise le renforcement autoritaire, raciste et sexiste d'une frange de la bourgeoisie française de plus en plus véhémente et dangereuse. Alors pourquoi la social-démocratie se tourne-t-elle encore vers les instruments relevant de la puissance étatique comme le référendum et le vote, alors que nous le voyons ici, l'État n'est pas au service de la lutte, il l'étouffe à coups de matraque. Stát je v podstatě nástrojem vládnoucí třídy, v jejich zájmu prosazuje privatizaci veřejné správy, používání přímého násilí, to všechno ve službách nejradikálnější frakce francouzské buržoázie, no tak a přesto sociální demokraté stále spoléhají na něj jako na nástroj, kterými by mohli tohle všechno omezit, ačkoliv ty instituce byly vytvořené právě proto, aby naopak tuhle politiku umožňovaly. Les récents mouvements sociaux vont plus loin que la seule contestation de la réforme de la retraite. Il s'agit d'un engagement global et social remettant en cause le fonctionnement du système capitaliste. Si on se penche sur les revendications des militants, on y retrouve les choses suivantes. Évidemment, le souhait de la retraite à 60 ans, l'égalité salariale, l'université publique, plus de moyens pour le système public, et aussi le rejet de projets antisociaux du gouvernement comme le SNU, une espèce de pseudo-service militaire nationaliste, la loi anti-squat et surtout la fin du gouvernement Macron. Tak protesty, které teď ve Francii probíhají, ty jsou mnohem víc než jenom protest proti důchodové reformě, i když i tam to je. Samozřejmě je tu přání, aby místo, aby se věk odchodu do důchodu zvyšoval z 62 let na 64, aby se naopak vrátil zase na 60, kde byl ještě poměrně nedávno, ale jsou tu i další požadavky, například navýšení minimální mzdy, životního minima a tak podobně, nebo protest proti takové nacionalistické nápodobě vojenské služby, který teď vláda v rámci svojí politiky zakládá, no ale zatím vším je vlastně i už i obecnější odpor proti kapitalismu.
Dépassant le simple mouvement de masse, il s'agit d'une démonstration d'unité, de solidarité et d'une preuve concrète de l'engagement politique face à la détérioration du quotidien et la perte de légitimité des institutions de l'État. On le voit avec les nombreux slogans utilisés en manifestation, comme on peut le voir sur le PowerPoint, la tournure est bien plus révolutionnaire et anticapitaliste que la simple contestation d'une réforme. Tak už je to mnohem víc než jenom jednorázový protest proti jedné reformě, už je to projev trvalejší politické angažovanosti a solidarity, jak je znát z některých hesel, které se v ulicích objevují a které jste asi viděli na obrazovce. S'accaparer la rue pour y clamer ses intérêts passe par de moyens différents, allant de collage à manifestation et à blocus. Pour revenir sur le travail des collages, ces derniers ont une importance notable. En dehors du mouvement de foule qui met tout de suite le spectateur dans le contexte, le collage, le graffiti et les stickers à portée politique, comme on peut le voir encore sur le PowerPoint, survient de manière inattendue et silencieuse. L'individu est directement confronté à la réalité. Donc, la ville, qui est construite par l'État, se voit recouvrir de paroles populaires, restant dans le temps et dans l'espace. Plus fort encore, la rue est un passage que tous empruntent. Donc nécessairement, les bourgeois se retrouveront confrontés d'une manière ou d'une autre à leurs responsabilités et se retrouveront alors entourés de messages hostiles à leur égard. Tak hnutí se projevuje i dalšími způsoby, jako například plakátováním, graffiti a tak podobně, který mají mimochodem i ten význam, že ulice, které byly vybudované státem, si teď přisvojují masy, a protože ulicí chodí opravdu všichni, tak tam procha, tak to znamená, že ulicemi chodí i buržousti, kteří prostě pokaždý, když vyjdou z domů, tak jsou konfrontováni hesly nepřátelskými vůči jejich politice. La mobilisation étudiante a toujours eu un impact fort dans les mouvements sociaux. L'implication étudiante politique et révolutionnaire dérange et effraie les gouvernements, qui se sentent de plus en plus menacés par la prochaine vague d'actifs, refusant le système honteux mis en place à coup de 49-3 et de politique ultralibérale. La mobilisation des étudiants a été particulièrement marquante. Le jeudi 23 mars, on a recensé plus de 500 000 étudiants, avec 1 500 étudiants seulement présents à Paris. Tak důležitou součástí protestů byly od jak živa i studentské protesty, které vláda zvlášť nerada vidí a bojí se jich, protože když masově protestuje studentstvo, tak to znamená, že nová generace budoucích zaměstnanců bude generací odpůrců systému a během hnutí proti penzijní reformě protestovalo v ulicích studentů asi tak 500 000, z toho 150 tisíc v Paříži. Ces mêmes jeunes, parfois étudiants, participent évidemment également aux manifestations. En effet, nous sommes finalement les futurs actifs qui mourront au travail. Et de plus, quel avenir pour une jeunesse qui voit ses conditions de vie diminuer de jour en jour avec la hausse de chômage, des frais d'inscription à la fac, des sélections accentuées, qui dépend d'aides alimentaires, de bourses trop peu suffisantes et de minima sociaux, une retraite de misère? Ce constat fait gronder la colère et pousse à la mobilisation. Tak studenti protestují jednak proto, že tuší, že i je někdy v daleké budoucnosti postihne důchodová reforma, ale taky proto, že dopady státní politiky vidí už teď, už teď zažívají pokles životní úrovně, vidí, že stoupá výše školného na univerzitách a naopak se škrtá v oblasti studentských stipendií. La manifestation déclarée est la forme d'entrée la plus accessible dans la mobilisation et est souvent organisée par les appels de l'intersyndicale dans le cadre de la réforme des retraites. L'intersyndicale, c'est un groupe de syndicats français qui défendent plus ou moins les mêmes intérêts, sauf qu'en France, on constate que ce même groupe est plus et moins hétérogène parce qu'on y retrouve des sociodémocrates comme la CFDT ou encore la FAGE qui est clairement de droite dans ses revendications politiques. Donc l'intersyndicale a une grande influence sur le mouvement parce qu'elle décide de quand ce dernier arrive, mais aussi elle peut participer à tuer le mouvement, en l'occurrence en déplaçant encore et encore les dates des prochaines manifestations, ce qui fait que là on a eu un écart d'un mois entre les deux dernières manifestations, du 1er mai au 6 juin, date de la première manif. Donc le mouvement s'essouffle alors que la colère, elle grandit.
Tak jedním z nejpřístupnějších forem protestů pro Francouze je legální demonstrace, řádně s předstihem ohlášená, kterou většinou organizuje intersyndikála, což intersyndikála, to jsou nejrůznější francouzské odbory, které jednají ve shodě, protože ve Francii je hodně odborových konfederací, které si konkurují navzájem a jsou docela heterogenní, jsou tam odbory sociálně demokraticky orientované, pak jsou tam odbory radikálnější a pak je tam třeba odborová konfederace FAŠ, což je konfederace vyloženě pravicová co do svých politických požadavků. A taková intersyndikála může hnutí kanalizovat, ale taky ho může umrtvit, což právě teď udělala poslední velká demonstrace proti důchodové reformě, se konala na 1. máje a nejkonzervativnější síly v intersyndikále dosáhly toho, že další velká masová demonstrace bude až 6. června a tím dosáhli toho, že hnutí ztrácí dech, ačkoliv jinak vztek v populaci stoupá. Évidemment, les activistes français ont la possibilité de se soustraire aux volontés de l'intersyndical et donc faire preuve de la radicalité qu'ils possèdent. Portée notamment par les mouvements autonomes, la manifestation spontanée ou sauvage a la capacité de sortir de l'emprise de l'étau capitaliste enfermant les militants dans des règles liberticides. Tak samozřejmě těm, kteří se nelíbí tahle ta umrtvovací politika intersyndikály, tak můžou působit mimo její rámec a uspořádat si svoje vlastní demonstrace, které můžou být neohlášené, nelegální a mnohem konfrontačnější, můžou obnášet klidně i ničení majetku. La manifestation non déclarée a une force symbolique puissante de par son autogestion et démontrant alors la force des idées capables de réunir sans directive légale. Cette dernière a souvent mauvaise presse dans les médias parce qu'on parle beaucoup des Black Blocs, alors que l'importance du mouvement Black Bloc est tout à fait soulignable de par la dégradation symbolique des outils du capital, qui est une réponse légitime à la violence de l'État et des forces de l'ordre. On pense notamment à la vandalisation des banques ou la destruction de l'apanage capitaliste que sont les grandes baies vitrées des galeries Lafayette strasbourgeoises, s'édifiant comme des murailles entre le monde bourgeois cloisonné dans son confort et la colère populaire qui gronde. La manifestation non déclarée a également la capacité de déranger et d'ébranler les habitudes bourgeoises, tant par le fait qu'elle se soustrait aux lois, qui, rappelons-le, sont rédigées par la plume du capital et par le nombre d'individus qu'elles concernent. Taková nelegální demonstrace má velkou symbolickou sílu a taky, ale na druhou stranu taky je věčným námětem pro nepřátelé demonstrací, který pak můžou zvlášť podtrhávat roli takzvaných black bloc, používání násilí, například vymlácení vitrín bank, jako by to bylo něco špatného vzhledem k tomu, jakou roli banky ve společnosti hrají, nebo demolice luxusních obchodních galerií někde ve Štrasburku, které fungují svým způsobem jako takovou hráz, která odděluje vyšší vrstvy s jejich komfortem od reality, jakou prožívá většina lidí. Vous l'aurez compris, la situation en France dépasse la simple contestation de la réforme de la retraite. C'est un contexte politique complexe, avec une direction incertaine. Le rôle des individus, des groupes, des partis anticapitalistes est alors de participer à l'orientation des mobilisations vers une perspective révolutionnaire. La défense doit se transformer en offensive. Tak to jste už asi pochopili a bylo to vlastně i řečeno, že hnutí proti důchodové reformě zdaleka přesahuje protest proti důchodové reformě a je to protestem mnohem širším a obecnějším, ano, a role radikálních a revolučních stran by měla spočívat v tom, pokusit se dát tomuhle hnutí revoluční perspektivu a proměnit defensivní hnutí v ofenzivní. Merci beaucoup de votre attention. Děkujeme za pozornost.
Tak jo, tak teď je asi čas na otázky řečníkům. Můžete se hlásit a já je budu překládat. Jo, tam zadu Petr Rohel. Otázek by bylo mnoho, já se chci zeptat na dvě věci. Na mezinárodní solidaritu a ptám se i proto, že poměrně těžce nesu, že nějaké solidární akce s francouzskými protesty nejsou, i když tady nějaká menší skupina francouzská udělala demonstraci na podporu protestu před francouzskou ambasádou, ale to je podle mého názoru málo. Ale ptám se samozřejmě, jako je třeba i jestli je některá evropská země, kde by ty protesty byly poměrně výrazné. Zatím jsem teda tuhle informaci nenašel. A pro tu solidaritu mezi protesty v České republice, kde také probíhá nebo se prosazuje penzijní reforma, probíhají protesty, ale přece jenom zdaleka ne v tom rozsahu a v té razanci. A vlastně by bylo fajn, já jsem třeba z Ostravy a vím, že kamarádi z té naší levicové organizace, že by stáli třeba o online diskusi s reprezentanty francouzské levice vašeho typu, aby jsme si prostě ujasnili informace a možnost těch solidárních akcí. A druhá otázka je teda vlastně aktuální, zaznělo to, nakolik vlastně už dochází k tomu odlivu, nakolik je šance, že tedy vlastně i ten tlak těch retardačních sil v těch protestech, o kterých tady jste mluvili, bude překonán, případně vlastně, jestli se objevilo nějaké v těch protestech nějaká snaha o generální stávku, nebo jak to vidíte, tuhle perspektivu generální stávky, vše. Donc du coup, par rapport à la question sur l'intersyndicale et du fait qu'elle entraîne plus ou moins la mort du mouvement, donc là, je vais parler en mon nom et pas en notre nom, en l'occurrence. Donc moi, j'ai confiance en les mouvements autonomes et leur capacité à s'organiser de manière spontanée afin d'amener à une grève générale. Mais donc ça, c'est une réponse qui ne concerne que moi-même et... Peut-être que c'est une vision utopiste, mais je pense sérieusement qu'on a la capacité de s'organiser en tant qu'autonome. Tak pokud jde o tu druhou otázku, můžu mluvit jenom sama za sebe a za žádný hnutí. No, jako já věřím, že to jde, že pracující budou schopní překonat tyhle ty umrtvovací vlivy v odborových strukturách a no, proč ne třeba někdy tu generální stávku prosadit. Et l'intersyndicale reste aussi en négociation avec le gouvernement, donc on n'a pas l'impression qu'elle a envie d'appeler à la grève générale, parce que l'intersyndicale est aussi fait par de nombreux syndicats qui n'affectionnent pas forcément la grève générale, donc l'exemple de la CFDT est très très clair à ce niveau-là, donc on ne sait pas trop, c'est plus des positions personnelles qu'on peut avoir, je pense que c'est plutôt imprévisible de savoir sur est-ce que ça pourrait déboucher sur une grève générale, est-ce que la loi pourra être... finalement abrogé, ça c'est des prospections et on n'est absolument pas légitime pour,
pour se placer là-dessus. Et vous avez posé une question sur sur l'aide internationale du mouvement. Alors, il y a eu en Amérique du Sud, il y a eu des communautés françaises qui se sont mobilisées. En Grèce, on a eu. Nous, ici, en République tchèque, on a essayé de faire quelque chose, mais c'était toujours très petit. On a essayé de faire une caisse de grève. Mais c'était essentiellement en France et l'activité était essentiellement en France. Tak opět, pokud jde o tu druhou otázku, no Intersyndikála kromě toho, že organizuje protesty, tak ale zároveň vede jednání s vládou a některé odborové síly, které v nich jsou, jako CFDT, odborová konfederace, tak jsou vůči ideji generální stávky nepřátelské z principu, takže tady je hodně těžký předjímat, co se může stát. Někteří spolehají na nějaký jednání, který prostě povede k tomu, že ten zákon bude nakonec zrušen, ale tady se nedá vůbec nic odhadnout. No a pokud jde o první otázku o projevy mezinárodní solidarity, tak bylo něco v Jižní Americe, bylo něco v Řecku, tady dost často to dělají francouzští expati, takže jsou to spíš takové malé demonstrace. Tady v Praze jsme to dělali my, tím myslím tady řečníky a včetně nějaký drobný stávkový pokladny, ale jsou to takový malý akce a to hlavní se omezuje v podstatě na Francii. Tak tady Tomáš Sigmund má otaz. Jednak bych chtěl poděkovat Francouzům, že jsou tak stále iniciativní. Za druhé bych chtěl vyjádřit určitý osobní názor tímto papírem. Je tam napsáno Stop superimperialismu. Snažím se toto heslo dostat mezi lidi přes různé setkání, trošku přes Facebook, už 5 let a 20 let si shromažďuji informace k tomu, abych mohl dokázat, že se stále pohybujeme v imperialismu, počínaje přírodním a přes geografický, až teda po ten dnešní, který nahradil neokoloniální. Ale podstata mého hlavního přání, abyste se vyjádřili k problematice, zda bude vůbec schopen lid čelit neofašismu, který neustále podle mě narůstá. A to riziko je tak velké, že už v té mé řadě vyhodnocování podob imperialismu mám určitou hypotézu, že s pádem dolaru dojde k multianarchistickému imperialismu a po něm, že bude následovat totalitní imperialismus. Merci beaucoup de votre question et aussi de nous avoir remercié pour donc cette intervention et puis voilà. Je voulais juste revenir et dire 2-3 mots par rapport à ce que vous aviez dit sur l'impérialisme et l'anarchisme. Donc je pense pas que l'évolution de la société se fera vers une société impérialiste et anarchiste, justement, parce que anarchie et impérialisme ne fonctionnent pas main dans la main. Et je pense que si on devait espérer une société utopique et un nouveau futur, ce ne serait pas une société impérialiste, mais ce serait une société plus égalitaire et plus libre, en fait. Takže děkuji za otázku. Myslím, že anarchismus a imperialismus zkrátka nemůžou jít dohromady a že to, co nás čeká, to není
posun k imperialismu, ale spíš k rovnostářtější společnosti. Okay. English is better, faster. So I am not really a socialist or a communist or anything. Like I was just curious. So my question is, what do you want to see in the future as leftist activists? Instead of this system that you have right now, are you against the retirement system at all? Like, you don't want people to pay for the generations that retired? Or do you want this system to exist, but maybe not in the form as it is right now? Because you said that you would like the money to come from the taxes for big companies or for the devices, right? Like for technology. So you want the money for the system to come not only from the working people, but also from other sources, from the rich? Or do you not see the system existing at all? And do you have some alternative for the old people that don't work anymore, like where the money should come from, actually? Sorry for a basic question. Maybe everybody knows already. So I will speak in my name and with my point of view. So as you say that, you ask us if we believe in the system and everything, so I personally don't. In the retirement. Oh, okay. I was thinking like the state and everything. Okay, perfect. So as it is not in place now, it's not working and we see it, and we basically don't dream of labor, you know? And so I think that, like, obviously everything should be like collective. I don't know how to say that in English, basically. Okay. So yeah, no, I think like it's not working as it's working now, and it's like disadvantage a lot of people, like especially minorities and everything. So we advocate for more equal and like for more equality and more freedom, basically. Like, and the two of them should like work together, you know. Okay, this question about the future of the how we can like fund money to the retirement age, it's very easy because like this wage used to create the retirement fund, so we have just to increase salaries and that's it. Like there is a solution and there is many solutions, like just to have some arguments, because the question is to have argument against the reform. It's not social movements, and there is no proposition during the social movement. It's just against a law. And about your question, it's like I think it's hard to talk about like what we want. This question about the future retirement age, because it depends on your belief. And I'm kind of communism revolutionary, so of course I want some common fund to help worker and like, but that is very personal and I don't know if it's relevant to talk about that here because it's my point of view. So, but just for this question about how we can resolve this problem of the retirement fund in France, like just an increase of the wage generally, like all is solved very easily. Jo, pardon, já jsem teď měl výpadek, neslyšel jsem, co říkám. Thank you.
Tak jedním ze způsobů, jak vyřešit důchodový schodek, je i zvýšení platů, protože spolu se zvýšením platů se zvýší odvody do důchodové kasy, ale to je spíš takový osobní názor, který tady ani nechci moc zdůrazňovat. No a potom, tak Michal Oliver se ptá tam zadu. Zdravím vás, děkuju, dobrý den a chtěl jsem se zeptat, vy jste tady mluvili o tom, že prostě ty protesty jsou nějaký univerzální, jsou tam nějaký lidi z levice, z pravice, z různých jako směrů. Já bych se chtěl zeptat na ten poměr, protože ten poměr mě strašně moc trápí, třeba tady v České republice, tady teď vlastně probíhají velký protesty proti vládě a prostě my tady, co jsme v téhle místnosti, vůbec nemáme nad tím žádnou jakoby podíl, protože vlastně se bojíme tam vlastně jít, to jsou vlastně všechno nacionalisti a vlastně levice už vlastně ztratila ten podle mého názoru přímý kontakt prostě tady v České republice aspoň s tou ulicí a s těmi skutečnými lidmi, kteří chodí řešit ty problémy, ty skutečný lidový problémy. A prostě chtěl jsem se teda zeptat, jak je to je u vás, prostě jaký tam je přesně ten poměr, prostě jestli to je víc levicový ta akce, nebo víc pravicový, nebo se to tam fakt jako míchá nějak, nebo jak to tam vlastně řešíte. A jinak vlastně jsem vám chtěl poděkovat, že jste přišli a chci vám popřát jako mnoho sil ve Francii, protože a jako bojujeme na všech frontách, takže za nás, my jsme jako z družstva, já jsem ze sociálního družstva, máme ve Francii taky Akorn, se myslím, jmenuje Citoyen Alliance, nebo Alliance Citoyen, něco takového. A fungují tam lidi, teď podporují taky ty stávky, takže vlastně vám přejeme, aby to šlo a prostě jsme s váma. Díky. Donc, l'impression de Michal Oliver, comme il vient de nous le dire, c'est que dans le mouvement de protestation contre les retraites en France, il y a des gens de gauche et des gens de droite. C'est comme ça qu'il a compris, désolé. Alors, et la situation chez nous, c'est qu'on a un mouvement anti-gouvernemental qui est largement dominé par la droite xénophobe. Donc, la gauche n'ose pas aller aux manifestations anti-gouvernementales vu que là-bas c'est l'élément nationaliste qui domine. Et sa question c'est quelle est à peu près la proportion des protestataires de gauche et des protestataires de droite en France. À part ça, il vous remercie beaucoup pour votre activité et il signale qu'il fait partie du mouvement international Acorn qui est également présent en France et qui s'implique dans le mouvement contre les retraites. Merci beaucoup pour votre question et pour vos remerciements. Donc, on n'a pas la proportion des gens qui sont de droite ou de gauche dans le mouvement. Par contre, l'extrême droite a beaucoup profité de ce qui se passe en France. Donc, la gauche était massivement dans la rue, que ce soit les partis sociaux-démocrates, les révolutionnaires, mais aussi, du coup, les syndicats. L'extrême droite, elle, a juste fait profil bas. Elle ne s'est pas du tout positionnée. Dès qu'on lui posait la question, elle évitait. Et ce silence, finalement, on le voit en tout cas dans les sondages, lui profite au niveau du vote, parce que le fait de ne pas se positionner, lui donnait un espèce d'avis fourre-tout, où globalement, elle pouvait se placer un peu partout. Et de toute façon, sa stratégie est un peu classique de l'extrême droite, au moins en France, il y a un sujet très clair, c'est la question des cultures françaises, contre l'immigration, etc. Mais elle se positionne aussi sur l'écologie, sur la fin des retraites, et son avis en fait change en fonction de ce qui est bien pour elle politiquement. Donc aujourd'hui en France, les personnes de droite ou de gauche qui manifestent, j'ai aucune proportion et je pense que c'est très dur de le savoir en réalité. Mon opinion personnelle, c'est que c'est massivement des gens à gauche, en tout cas qui se politisent vers la gauche, et notamment la gauche révolutionnaire, mais l'extrême droite, au moins de gouvernement, gagne beaucoup dans les sondages, et c'est assez inquiétant quand même.
Takže nějaký údaje o poměrech levicových a pravicových účastníků demonstrací není k dispozici, nebo aspoň nemáme, ale co víme je, že lidi, kteří, dá se předpokládat, že jsou to převážně levičáci a organizátoři jsou rozhodně levičáci, od sociálních demokratů po revolucionáře, pak odboráři a tak podobně, no a krajní pravice se do toho nezapojuje, ani se nijak zvlášť nevyjadřuje k otázce, jak se k důchodové reformě staví, a když se jich na to někdo zeptá, tak prostě otázce uhne. No a zatím podle průzkumů volebních se jí to docela vyplácí, protože jde ve volebních preferencích nahoru, jako krajní pravice ve Francii má docela jednotnou linii, pokud jde o kulturní otázky, odpor k cizincům, obrana francouzské kultury, to je její téma, no a všechny ostatní ekonomické, sociální témata k těm, tam prostě svoje názory mění podle toho, co je pro ní momentálně výhodný. No a zatím je pro ní výhodný se nevyjadřovat, protože pak neodrazuje ani odpůrce reform, ani případně její příznivce. Děkuji. Ano. Já budu mluvit česky, ale můžu odpovídat anglicky. První věc, kterou bych zmínil, mluvíte o mezinárodním socialismu. A je překvapující, že kolik z nás neovládá alespoň dva nebo tři světové jazyky. Jak se vlastně ten mezinárodní socialismus dá vůbec realizovat? Protože reakce, samozřejmě ty mluví minimálně třemi jazyky, nebo vyšší manažerská třída, a ty se mezi sebou vždycky domluví, ale my se domluvit nemáme jakým způsobem. To je jedna věc. A druhou otázku, kterou bych měl, se týká hlasování v národním shromáždění ve Francii, v Paříži, kde po Macronově protlačení důchodového věku, změny důchodového věku, což bylo podle ústavy skutečně, to jsem si ověřoval, byl vyhlášena hlasování o nedůvěře vládě, ovšem to hlasování nepodpořila významná část poslanců, právě proto, že to nebyli ti naši. To znamená, tam se ty dvě opoziční strany nebyly schopni dohodnout ani na tak základní věci, jako vyslovení nedůvěře vlády, a tím pádem zabrání zvýšení odchodu nebo zvýšení věku odchodu do důchodu. Proč se to vlastně stalo a k čemu tam vlastně jako dochází v tomto směru? Proč se nejsou schopni ani na tak základní věci ty opoziční strany domluvit? Tak to by byla spíš ta hlavní otázka. Děkuji. Et donc d'abord deux questions. La première, c'était une remarque qu'on parle de socialisme international, qu'on a adopté ça comme slogan là derrière nous, et que pourtant ici on a besoin d'un interprète, alors que la réaction parle couramment au moins deux ou trois langues. Donc est-ce que dans cette situation le socialisme international a une perspective? Et alors la deuxième question, la plus importante, au Parlement français, les partis d'opposition n'ont pas réussi à se mettre d'accord sur une motion de censure, c'est-à-dire, là je peux compléter l'extrême gauche et l'extrême droite, à chaque fois qu'une motion de censure était proposée, une partie de l'opposition a refusé de la voter parce que la motion venait de l'autre parti. Donc la question, c'est qu'est-ce qui se passe là? Bon, d'ailleurs, une petite remarque aussi, il n'y a pas d'extrême gauche au Parlement, c'est la France insoumise, ce sont des sociodémocrates, et à l'étranger, ils adorent se passer pour de grands révolutionnaires, voilà, ça reste des socialistes, comme il en existe partout en Europe. Et l'autre chose, donc aujourd'hui, il y a le groupe qui fait pas de bruit, donc ça s'appelle le groupe Lyot, c'est un petit groupe d'une petite vingtaine de députés, qui sont en train de... ils vont avoir une niche parlementaire, donc un moment où c'est eux qui vont faire le calendrier parlementaire. Donc au Parlement, c'est leurs propositions de loi qui vont être discutées. Et ils vont vouloir discuter d'une loi qui remet en cause toute la réforme des retraites menée par le gouvernement. Donc là, il y a une question constitutionnelle qui se pose, parce qu'un député en France, donc selon l'article 40,
ne peut pas déposer une loi qui aggraverait les finances de l'État. Donc revenir à un âge de la retraite à 62 ans au lieu de 64 ans, forcément on touche au fond de l'État français. Donc là en ce moment, pour être très précis, il y a une discussion sur le groupe qui s'occupe du contrôle de constitutionnalité, voir si les propositions de ce petit groupe de députés qui fait en soi consensus peut être pris en compte ou non. Et si elle est prise en compte, il y a une chance que la réforme des retraites soit remise en cause. En tout cas, c'est la dernière voie institutionnelle pour remettre en cause la réforme des retraites. Ah mince. Tak jo, tak na to tady jsme se úplně nepochopili, tady jsem, asi jsem špatně přeložil tu otázku, no takže ta otázka, proč polovina opozice odmítá hlasovat s druhou polovinou opozice, to je tím, že polovina opozice ve Francii, to je krajní pravice, to je národní sdružení, což jsou v podstatě neofašisti, takže když oni podají žádost o vyslovení nedůvěry, tak levice s nima nikdy nebude hlasovat, a když pro změnu levice, to znamená NUP, nepodajná Francie, což teda mimochodem není žádná radikální levice v parlamentu není, jako nepodajná Francie Mélenchon, to jsou sociální demokrati, když oni podají žádost o vyslovení, nebo návrh na vyslovení nedůvěry vládě, tak to zase národní sdružení nebude hlasovat s nima, už protože národnímu sdružení vládní politika celkem vyhovuje. Jo, a kromě toho opozice nemá v parlamentu většinu, takže kdyby se spojili, tak je to jedno, tu nedůvěru by neprosadili. Can I ask a question in English? Okay, so I would like to ask you about to comment on the situation in Eastern Europe, Central Eastern Europe, and general about the authoritarian populism. So, from your perspective of France and revolutionary approach, because on one hand we see the shrinking of the state, so the state would withdraw from the social issue. There was the question about social policies for the future generations, and we see that state is withdrawing itself from the responsibility for the society and the social issues. On the other hand, the state is providing things for the society, so that they're buying the votes from the society. And I believe that this is one of the reasons that the left is, in general, is in kind of difficult situation, impasse, that that the social question was really stolen by the populist, right-wing populism at these days. Would you comment on the situation? And what is possible response of the left or revolutionary left to that situation? Okay, so just to comment about the political situation in France, because I don't know the situation in East Europe, or I'm not legitimate to talk about that. In France, the social question, it's major way, it's comments by left party, left movement.
is not the same than Eastern Europe, I guess, because we have a strong left movement, like, and very, like, very plural, like social democrats, anarchists, communism revolutionary. So there is different point of view about the question of the state. Of course, social democrats will defend a social state. That's why they tried in the parliament, in the French parliament, to keep this a social state, and with just always in the legitimate way. And but of course, a lot of anarchism and communism revolutionary try to make the change in the streets. But the question about the thinking, like what we have to do with state, depend of each movement, and I think it's very basic. Anarchism want to delete it. Communism want to change like the main point, the question about the functionary, the army, the police, and so on. And social democrat, of course, want to keep it. So yeah. I can make a brief response to what Edgar was saying about the state. So according to my point of view, I don't personally believe in the power of the state. And so I advocate for more society without the state, because it's proven that we can actually work without the state. Just history had made us believe that the state is something that we should use, but in fact the state is like, I don't know how to say, but it's a tool from the bourgeoisie, you know? And so do we really need a state in a society that wants no bourgeoisie at all and more equality and liberty? I personally believe that no. And so we should function in more like small groups, I don't know how to say it, but like maybe regional, maybe, or I don't know. Yeah, autonomous way, yeah, of course. So I personally believe that it's totally possible to function in like a more autonomous way, regional way, and with small community of interest, we can actually make a better society. Like I personally hope that we can make a better society. So. It just depends on which part of the political scale we are actually. So we just different point of view. And just want to add, yes, fascism, like far right, try to take all the social question, but okay, it's one of the work for one issue, maybe more important in the east part of Europe, but in France there is. Maybe we have to do more, but there is a big movement to just explain and just deconstruct all the fascist argument, all the far right arguments. So like before, now and for the future, the left of course has to deconstruct all lie expressed by the far right, of course. Yeah, that's it. I mean, the state just basically protects the far right because, like, it's they have, like, in France. I mean, I don't know. It's really like political, but I mean, if the state is owned by the bourgeoisie, of course, the bourgeoisie will defend like rights and far rights, and so they will not advocate in more social way. So, in my point of view, and it's regarding only myself, I don't personally believe that the state is something we should keep in the future. Sorry for taking space, because I think the biggest problem is that the representation of proletariat, of the working class, is, I mean, the state and the parties are not representing bourgeois anymore. Not only, well, of course, yes, truly yes, but they pretend they are representing working class. And I think this is the lie that we're really buying all the time, all the societies. And I think you are really legitimate to say about Eastern Europe, because this is a different perspective. What we are used to is that the state is the solution for every social problem. And this is, I think, that we have to unlearn and you need to start to learn about how to build society from the beginning, from the roots, as you said, autonomous communities that need to be established from there, because we cannot count on the state anymore. Thank you. I just want to like add the little thing in which you are saying. Yes, of course, we have to unlearn how to think
without the influence of the state, because everything we do like is basically influenced by the state, like the way we write, the way we esteem like things are beautiful or ugly, like everything is based on the state. And actually I personally think that we can function without the state, but it's, you know, regarding only myself and everything. But yeah, interesting political discussion. I mean. Oui, and just you can use also the trade union because it's very useful to politicize the worker. So yes, it's a tool, interesting, but depend which way. Like I'll talk about trade labor, like the. Like before, revolutionary one, and not bureaucratic and so on. But there is different, I guess, definition of this term. Yeah. Okay, tak tam máme dotaz tam vzadu. Jo, tak, počkej, já ti to přeložím. No tak tam byl dotaz jednak na to. Na nějaké srovnání situaci v francouzské levici tváří tvář krajní pravici ve srovnání s tím, jak je to u nás ve východní Evropě, tak tady odpověď zněla, že v západní Evropě je levice mnohem silnější než v té východní, takže už to je docela velký rozdíl a taky je dost heterogenější, protože jsou tam jednak sociální demokrati, kteří se občas dostanou k řízení státu, takže nechtějí vystupovat proti němu, ale pak jsou tam i radikálnější síly, komunisti, anarchisti, který tu radikální protistátní program mají. No a teď můžem tady. Yeah, I'm from France too, and I just wanted to add something about what was just said. Basically, you were asking what should we do as a left side to be convincing, to show that we have solutions, means of action to obtain. Basically, we were asking, wait, what are we supposed to do now? And I think you're right. What we need is we need some victories. We need to be convincing and to show that we have a transformative power that we are able to obtain some things. And I think what is happening in France since 2016. Is really about this, because in France, before 2016, the last big social movement was in 2006. After that, there was this big period of 10 years, nothing happened. It was very depressing for everyone. And 2016, there was a huge social movement, very, very important, against the reform of labor law, which didn't obtain the law to be deleted, but to the first social movement. After that, there was the Gilets Jaunes that I think everyone here heard about. For instance, in this movement, there were fights between left activists and right activists in the demonstrations, like actual physical fights, and we won, and the right-wing activists were kicked out of demonstrations, and this became a real left-oriented movement, which actually won money, like so many. Tens of thousands of workers in France earn more money now in France because of the Gilets Jaunes, because it was a very effective movement. And I think this is a very strong point that I want to stress. And the question now is. In the movement that's happening now in France, the question is: there is an opportunity for trade unions to prove that, because after the Gilets Jaunes, trade unions were not convincing anymore because we won without them. Now the question is: will this movement be the time for trade unions to gain credibility again? And yes, I think that's the most interesting question, but. What is for sure is that since 2016, each year in France, there were strong social movements and spread of praxis. People learned to organize, to fight, and that some ways we can win sometimes. And I think that's the most important things that are happening now.
Tak přeložím pro ty, kteří potřebujou, takže v zásadě, aby byla levice přesvědčivá, tak potřebuje nějaký vítězství a poslední vítězství mělo hnutí žlutých vest, kde jinak v žlutých městách původně byli levicoví aktivisti i krajně pravicoví aktivisti, došlo ke sporu, který bylo občas podoby fyzických potyček a levice to vyhrála, krajně pravičáci byli z toho hnutí vykopnutí, no a výsledek žlutých vest je, že celá řada francouzských pracujících dneska vydělává víc peněz díky některým opatřením, který tenkrát vláda přijala jako ústupky a teď sociální hnutí, který probíhá teď, je příležitostí pro odbory taky něco získat, díky čemu budou by mohli být zase přesvědčiví, protože potom, co se žlutým vestám podařilo to, co odborům už celá léta ne, tak odbory úplně ztratili jakoukoliv přesvědčivost a teď mají zase příležitost jí zase získat. No ale jinak důležitý u francouzských protestních hnutí, který od roku 2016 probíhá každý rok, je, že lidi, kteří se zapojují, se učí se organizovat. Tak řečníci nechtějí reagovat, takže Ola se hlásila. I'm sorry. Anglicky nebo česky? Tak anglicky. I'd like to ask maybe a silly question, but a very important one, because the situation of trade unions here, as far as I know, our friend Joe told me a lot about it, about trade union in the Czech Republic. I recently managed to finally sign up after 4 years. I was given some information, like trade unions in this part of the world is not the same as in France, I guess. And the situation in Poland is similar. Like, I don't know, like in Poland, it's like this Solidarność, this, you know, legendary movement. Now it's like, you know, the toady of the government, basically. They just, you know, suck up to them and that's it. And like so-called oppositional, like mainstream trade unions are not that much better, like whatever. So I'd like to ask, is it possible to have some, how do we learn from you to start a mass movement basing on good trade unions that are functional? Is it possible to, I don't know, do some workshops? Is it possible? How do you manage to mobilize so many people? I know it's maybe too much to talk about, but yeah, I'd love to find out. So thank you. Tak tady otázka je, že vzhledem k tomu, jak situace v českých odborech docela tristní ve srovnání s těma francouzskýma a v Polsku je to zrovna tak, tak jestli je nějaký způsob, jak se od těch francouzských přiučit, jak to dělat? OK, so of course I don't have the solution and I don't know how, because it's very huge. I think there is a question about history, but also about counter power. Like in France, there is a lot of organization structured to politicize people. For example, I come from Nouveau Parti Anticapitaliste, New Anticapitalist Party, and like I was pick up in my university, and I discuss with someone, and after that, I come for my first little strike. In France, because you have to know, okay, there is a huge movement, but during all the year, like in, I don't know, public transport, in manufacture or so on, like very local ones, there is little strike. And that is very important for the increase of wage and like to ameliorate the condition of working. And so you have this kind of little movement useful to politicize people, and now very important things today in France is a lot of people are politicized in very radical way because they go to demonstration, and in demonstration you can talk, you can feel the politics, and you can construct concrete power like autonomous group, labor. So I think the question is just politicize
what do you have around you? And because of course politics it's everywhere. So just politicize, took a Marxist reflection thinking about different things. Of course Marxist because I come from NPA and but yes. Drawn to Marx, right? Yeah. Anti-communism is a thing in the Czech Republic. And you were right, and I told you, because France and France, we don't have like a Soviet system, of course. So for us, communist, it's of course another meaning than yours. But yes, my answer is create counterpower and politicize all the question around you. And like, but it's a very broad question, how to manage a big movement. I think in claim mostly for, like, we can analyze the fact that people enter trade union and go to strike because of actually sociology. So they go with groups of peers that share the same ideas or the same feeling. And so they talk and then they integrate a trade union or actually like reject the idea of trade union as it's the fact for a lot of anarchists actually. And so, yeah, I think it came mostly for the influence of peers and the history of friends, because we learn like from when we are little child that our grandparents were participating to strikes of May 68 and everything. And at home we speak about like strikes, and every day we look at the TV and the TV is talking about strikes and everything. So just people are like socialized in a way to think that strikes are useful, so we go like easily into protest and then we're getting like into political groups or activist group and everything. And just to add last things, Pierre, like the French, a French in the public, talk about victory, and I'm completely agree with him. Like when you say, okay, you make a strike and you can increase your wage, you can have a better condition of work, that is very concrete. Concrete victory, it's another tool to just say, okay, come on guys, go to demonstration and go to act politically, but concretely, it's good to talk. We are doing that now, but it's also good to go to the fight, political fight, in the economic way. Make strike, block routes, and so on. I don't know if I can add some. Tak myslím, že se ptá zase Michal Ulver. Tady zaznělo to téma jako těch žlutých vest. Tam je to docela jakoby takový zajímavý, že vlastně žlutý vesty dobře vznikly kvůli tomu, že se zdražovala nafta nebo tohleto, ale v podstatě vlastně na to navázala ultrapravice takovým tím vlastním způsobem, kdy ty občany vlastně začaly strašit tím, že jakákoliv ekologická vlastně transformace je bude stát jako strašný peníze a tak dále, a že to zaplatí nakonec oni, a ty občané se vlastně bojí. My si máme tady v České republice problém, že vlastně třeba Kateřina Konečná, která je vlastně komunistická předsedkyně, tady vystupuje ve smyslu, že brojí proti ekologické transformaci, protože si myslí, že to je populistické téma. Ale strašně se plete, samozřejmě. A nedokáže lidem vysvětlit, že ekologická transformace je nutná, ale oni platit nemusí. Musí platit ty bohatí, kteří nám to tady zaneřádili a tak dále. No, abych se vrátil těm žlutým vestám. Takže vlastně tam mě zarazilo to, že vlastně nakonec ta levice tam vlastně udělala vlastně absolutní přerod v to, že vlastně strhla celý ty žlutý vesty. Jak se vám to vlastně podařilo, to vlastně nechápu. A chtěl bych se asi poučit a aplikovat některé způsoby tady v České republice. Děkuji. Takže tohle, donc ça c'était une question sur les gilets jaunes qui ont été mobilisés par l'augmentation des prix du carburant. Alors là, Michael fait remarquer que chez nous, la présidente du Parti communiste tchèque
Est ouvertement contre, fait ouvertement campagne contre la transition écologique parce qu'elle pense que c'est une position populiste voilà en quoi elle se trompe. Mais alors la question c'est comment la gauche en France a réussi à mettre les gilets jaunes de son côté. Je crois que c'est comme ça que Michel voit les choses. Je sais pas si la gauche, en fait, elle a réagi après coup. Au début, la gauche a été très très méfiante, notamment les sociodémocrates ont été très très méfiants sur la reprise en compte de ces gilets jaunes. Il y avait beaucoup de sociodémocrates, mais même aussi de révolutionnaires, d'autonomes, qui n'ont pas soutenu le mouvement des gilets jaunes, pensant que c'était un mouvement raciste, d'extrême droite. Il n'y a eu qu'une minorité d'activistes qui sont allés dans le mouvement des gilets jaunes et qui ont essayé de le tirer et de l'entraîner vers la gauche. Mais en soi, le mouvement des gilets jaunes voulait aussi... Il se disait apartisan, il voulait absolument pas rejoindre des partis. Il y avait une volonté de rejet total. Et c'est bien après, quelques mois, peut-être quelques années, j'ai pas le timing en tête précis, mais il n'a pas été récupéré par la gauche. Et maintenant, on en parle, la gauche en parle pour justifier certains de ses avis politiques. Mais sur le moment, la gauche était peu présente. Takže no, levice ve Francii nikdy nestrhla žlutý vesty na svou stranu, naopak, když hnutí žlutých vest zpočátku propuklo, tak byla levice krajně nedůvěřivá, nejenom socialisti, čili sociální demokrati, ale i velký části revoluční levice, anarchistický levice se stavěli proti žlutým vestám nebo chtěli zůstat stranou, protože to považovali za pravicově populistický hnutí, no a taky žlutý vesty samotný trvali na tom, že jsou nestranický hnutí a nějaký konex s jakýmikoliv politickými stranami nebo odbory odmítali a to možná až se zpožděním několika měsíců nebo let potom, co hnutí odeznělo, možná k nějakým stykům došlo a dneska levice se občas na žlutý vesty odvolává, ale tenkrát tu žádná spolupráce nebyla v tom momentě. Jako ne, to si možná pleteš s tím, co říkal tam ten řečník v zadní řadě, to neříkali oni. Okay. Takže a teď vzhledem k tomu, že náš čas se nachýlil, tak máme ještě jednu otázku, potom budeme muset skončit. I just wanted to ask something. The person who asked the question about the possibility to create big movements in Poland, in Czechia, in Eastern Europe, so left, but anyway we can continue the debate about it. And I wanted to add an element. Indeed, the parties, the trade unions, it's not that efficient here in the post-Sovietic countries. But something is that if you want just to convince people by talking about ideas, oh, what do you think about this society? What do you think about how the world is going on? If you just talk with people about this, maybe you won't get what you want, and the people will just say what they think, their opinions, but they won't try to reflect about it, not directly, and it will be long and difficult. And the main thing is, as you said, to just bring people to demonstrations, to bring people to some stuff. And one of the means to do that is to organize a movement based on one special thing. Before you say, oh, I want to get rid of this society and this system and to go to a next one, you can also say, oh, this very thing, I want to change it. And for example, it's what happened in Prague with the movement led by Poslední generace, last generation, 30 kilometers from Prague. So right now the cars are driving very fast in Prague and it's been years that it's going on like that. Also you have some highways that are just crossing inside the city.
And there is a movement of people who just want to fight against this. So they were doing some long marches. Of course, it's not very, very efficient because they still didn't get what they wanted. But anyway, they can radicalize people, or at least some people arrive. Most of the people are not from Poslední generace, but they just arrive, they do this march. This march is just about, hey, we would like 30 kilometers in Prague for the cars. It's not saying we want to change the system, we want to change big things. It's just a little thing. But I think that for the people who initially, because of a lot of social particularities, don't feel and are not involved in any social political movements, just to say, hey, come, we can do this march, we can do this little action about this very thing, is a first step, and it's not about the idea, it's about the fact of doing something. And because you do, then the idea is coming. And true, just to add, of course, it's some concrete stuff. You need victory, and you need precise subjects, like in reality, so yeah, I follow you completely. OK, no a tím to teda můžeme ukončit. Já vám všem děkuju za účast i za dotazy, děkuji řečníkům za příspěvky a... No.